Čau lidi, vítejte u dnešního videa a v dnešním videu si ochutnáme věc, kterou máme všichni tak moc rádi, a to samozřejmě vodu, takže pokud se vám dnešní video bude líbit, napalte like, pokud jste nový, tak odběr. No a my se jdeme vrhnout na první ochutnávačku. Let's go! Takže lidi, máme tu první vodu, vůbec nevím jaká to je, jdem to prostě otestovat a pak si na konci řekneme, jaká z těch vod, kterou jsme tu měli, byla ta nejlepší, takže jo, jdeme na to, máme tady krásnou skleničku na to, takže pojďme to ochutnat. Na zdraví. No. Tak jako, řeknu vám jednu věc, je to voda. Kdybych měl říct další věci, tak konzistence je vodová, jo. A chuť je taková jemná, není hrubá vůbec, taková jako příjemná na jazyk. Já upřímně, možná mi chutná tahle voda. Kdybych to měl bodově ohodnotit, tak bych to viděl na nějakých, aby jsem si nechal rezervu, hodnocení bych dal 8 z 10, takže jo, teď se dozvíme, co to bylo za vodu. Teď se dozvíme, co to bylo za vodu. Docela mě to zajímá, jako. Kojenecká voda. No, tak lidi, kojenecká voda. Vidíte, že prostě tyhle ty vody nejsou špatný vůbec a jako jde vidět, pro koho ty vody jsou taky určený, takže jo, jdem se vrhnout na další vodu. Tak lidi, máme tu druhou vodu a no, nebudeme to zdržovat, jdem to loknout do sebe. Jo, tak chutná jinak. Tak chutná jinak a hned řeknu, že chutná hůř než ta minulá. Ta je taková, když to vypijete a když to loknete do sebe, tak na konci je takovej divnej, nevím, taková divná chuť. Nevím, jak to úplně popsat, ale určitě není stejná jako ta minulá. Ne, ta mi nechutná. Fakt jako, možná si řeknete, že mezi vodama není rozdíl, ale ten rozdíl tam je docela velký. Kdybych to měl hodnotit, tak bych tomu dal 4 body z 10, fakt není dobrá. A tohle bych pil jenom fakt jako z nutnosti, takže no, pojďme se dozvědět, co to bylo za vodu. Já možná tak nějak vím, co je to za vodu. Nebudu ni říkat, možná to bude úplně něco jiného, takže... A je to ta, kterou jsem si myslel, že je. Dobrá voda, lidi, pokud si budete kupovat dobrou vodu, tak ji nekupujte. Dobrá voda není dobrá a nevím, no. Ta chuť je strašně odlišná oproti jiným, takže tak. Takže jdem se vrhnout na třetí vodu. Let's go. Máme tu v pořadí třetí vodu. Na zdraví. Kámo, ale je to třetí voda. A jako ta třetí voda chutná zase úplně jinak než ty předešlý dvě. Tahle je zase, je jemnější a je... Moment. Hustota je zase jiná. Jako připomíná mi tu kojeneckou vodu trochu, ale jenom jako mírně. Ta kojenecká byla lepší o něco, takže týhle bych dal 7 bodů z 10. Asi bych to tak viděl. Je jemnější, je stejně jemná jak ta kojenecká, ale tam je asi chutná líp, takže... Pojďme se dozvědět, jaká to byla voda. Schválně. Těžko... No ne. Jakože fakt to. Lidi, tahle ta voda stojí 30 korun zhruba. A nevím, jako možná jako asi mě zklamala, jako čekal jsem, že bude lepší o něco. Nevadí, jdem se vrhnout na další vody, možná to bude lepší. Tak jo, lidi, máme tu v pořadí čtvrtou vodu, jako když se na ní podívám, je pořád stejná jako každá, takže pojďme to rovnou ochutnat. A to je zase jiná. Hej, tak tahle zase jemná voda, na jazyku je taková příjemná. Bodově to je na takových 8 bodů z 10, není špatná vůbec, takže pojďme se dozvědět, co to bylo za vodu. Já bych to typoval na tu z kohoutku, ale nevím. Ty vole, pozor! Jedičky, tady máme jednu vodu speciální, která není z Česka, je z Chorvatska a jako voda není špatná, jako opravdu jsem čekal, že to bude horší o dost, ale vůbec ne, takže mile mě překvapila voda z Chorvatska, upřímně, takže jo, pojďme se vrhnout na další vody, uvidíme, jaký to bude. Tak lidi, možná takový ještě updateíček. Tak když jsem to loknul do sebe tu vodu, tak už tak dobrá mi nepřijde. Tahle voda ještě, kdybych to teda měl
ještě dovysvětlit, tak ta voda je z kohoutku natočená z Chorvatska. A možná bych změnil hodnocení a to na takových 5 bodů z 10, protože potom, když to loknete do sebe, tak je to takový, v krku je pak taková nepříjemná chuť, takže 5 bodů asi bude nejlepší hodnocení, takže pojďme na další. Tak jo, pořadí 5. voda, jestli počítám dobře. Podívám se na ní, je úplně stejná, takže na zdraví. Počkej. Nevím, ale když jsem jí loknul zase do sebe, nevím proč, tak cítím nějaký plás nebo něco. Je taková, zase je jemná, není hrubá vůbec. Na jazyku je taková příjemnější, ale chuťově, kdybych to měl zhodnotit celkově, nevím, ale vidím to, že je lepší než ta z Chorvatska, která byla minula. Takže bych to viděl na takových 6,5 bodů z 10. To je takový přiměřený, takže schválně, co teď to bude za vodu. Myslím si, že je to ta nejlevnější, ale těžko říct, možná ne. Ty ne, ono to je, hej, tak to ne, ono to je rajec voda, jo. Aha, tak jako zrovna rajec, když si jako koupím, tak mi nevadí, ale když teď jsem to testnul, ne, fakt bych to viděl na 6,5 bodů z 10, asi je přiměřený hodnocení, takže jo, jdeme dál. 6. voda, pojďme na to. Tam má taky takový nepříjemný ocas na konci, jako... Moment, ještě lidičky, dejte mi chviličku. Nevím, mně přijde taková suchá ta voda strašně. Kdybych to měl k něčemu přirovnat, tak je taková suší prostě. Vodově bych to viděl na 6 bodů. 6 bodů z 10. Tak co to je za vodu? Z kohoutku. Jako, jo, piju ji čím dál víc a nechutná mi. Ne, kdybych ale fakt neměl co jiného pít, tak jako to vypiju, ale takhle pro ten účel videa, tak asi ne, no. Se mi nechutná. Jdem dál, jdem a chutnat ještě ty zbylý. Tak, pořadí 7. voda, předposlední. Konzistence pořád stejná, takže na zdraví. Zase úplně jiná. Já tam vždycky cítím takový rozdíl tam cítím v té vodě. Takový drobnej, ale je tam. To je, jak kdyby tam bylo nějakou chemikálii navíc. Vodově zase bych to viděl, aby to nebylo stejný, tak tahle je možná podobně jak ta minula. 5 bodů z 10. No, tak co to je za vodu? Ta nejlevnější. Teď by to mohla být. No není jo, to je zase... Lidi, tahle voda, teď už je teda jako balená a je zase z Chorvatska. Jako, kdybych měl porovnat, teď jenom mezi těma z kohoutku, z Chorvatska a touhle, tak asi je lepší tahleta, o něco. O bodík je lepší než ta z kohoutku. Takže, jo. Uvidíme, no. Uvidíme, co nám přinese další voda. Tak jo, jdeme na možná poslední, to se uvidí, ale teď, když se na ní podívám, tak v té vodě prostě jsou asi víc minerálů, vidím. No nic, jde mi ochutnat. Ty vole, tu už jsme měli, ne? Nebo ne? Jak už tady testuju ty vody několik, tak už asi možná nepoznám rozdíl mezi těma vodama, ale ty vole, nechutná mi tahle. Bodový hodnocení 3 z 10 asi. Na té vodě není nic, co by mě nějak extra překvapilo a když jsem jí vypil celou, není příjemná, no, taková divná. Co je to za vodu? Co je to za vodu, pane kameraman? No, je to ta nejlevnější z Kauflandu, lidi. Takže, jako pokud chcete tu nejlevnější vodu, tak jako dobrý, ale asi ne. Asi si ji nekupujte. Lidičky, tohle je poslední voda. Jdem se je vyskládat tady ty vody. Tak jo lidi, máme tu všechny vody, tak jak šly po sobě, teda tady odsud až, teda takhle. Jako první byla tahle a tahle byla jako poslední. Celkový hodnocení těch vod, tak jako je to paradox, ale vlastně ta nejlepší voda byla prostě tahle ta kojenecká. A nejhorší logicky byla ta úplně poslední voda. Takže jestli bych měl dát někoho mezi, dobrá voda vůbec, ta taky byla taková nic moc, to taky nedoporučuju. Asi tahle za těch 30 korun. Vesměs byla taky docela poměrně v pohodě, takže jo. Tohle bude pro dnešní video asi všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak určitě napalte like. Pokud byste chtěli nějaký další videa, nějaký ochutnávačky, tak určitě můžete psát do komentářů.
a my se uvidíme u nějakého dalšího videa, takže se mějte hezky a čus. Jo.